Petr, po posledním domácím zápase jste měli chvíli volno, teďka jste zpátky v tréninku, jak ty si využil ty dva dny a na co jste se zaměřili v tom prvním tréninku? Tak hlavně odpočinout do hokeje a trochu hlavu dať do poriadku, cestě dva dny volna a teraz to byl taký klasický trénink po volně, zapracování, nějaké korčulování, strelba, takže žádné nějaké velké nácviky, ale taký zapracovací trénink. A teďka vás čeká další zápas v pátek, cestujete do Vítkovic, kde ty to určitě dobře znáš. S Vítkovicemi jste v sezóně třikrát vyhráli, ale dá se čekat, že ten zápas teďka bude trošku jiný. Vítkovicím jde o hodně, co ty o to očekáváš? Tak mali tam nějaké trady, mají nějaký nový hráč, nějaké odišli. Oni hrají o bytí a nebytí, takže dají do toho všetko. Posledné zápasy se jim podarili tuším. Takže nebude to nic jednoduché. Budeme chtít určitě vyhrát, ale budeme muset dát do toho 100%, aby se nám to podarilo, protože nebude nic jednoduché. A je to v těchto zápasech s týmy ze spoda, kterým, jak jsi říkal, jde o bytí a nebytí, hodně poznat, že právě pro ně už to je zápas úplně o všechno? Teraz celkovo už teraz už není ľahký super. V každom mančafte sú aspoň dve dobré liney, takže samozrejme je to pre nich ešte viac také vyhrotené, ale samozrejme pre nás chceme si zabezpečiť čo najlepšiu pozíciu do play-off a bude to určite vyhrotené. V posledních venkovních zápasech se nám úplně nedařilo, když to řeknu takhle. Co udělal pro to, aby teďka ve Vítkovicích to vyšlo líp? Tak začať robiť tie správne veci, hrať jednoducho, držať sa plánu, ktorý budeme mať a ja verím, že sa nám to podarí zlomiť, aby sme už aj vonku vyhrali po dlhšej dobe a dúfam, že sa nám to podarí. Díky moc a hodne šťastí. Ďakujem pekne.